HC Energii Karlovy Vary a švýcarským týmem HC Lugano, ve kterém zvítězili domácí energetici, udělal definitivní tečku za druhým ročníkem turnaje U20 Karel Holoubek Cup 2016. Přestože o vítězi celého turnaje bylo rozhodnuto již včera, dnešní hrací den přinesl rozuzlení aspoň na pomyslných stupních vítězů. Na 4. místě se umístilo mužstvo HC Lugano s jedním vítězstvím a celkovými 3 body. Třetí místo nakonec s tímto utkáním si vybojovala domácí HC Energie. Celkově 4 body, 1 vítězství, 1 porážka v prodloužení. Druhou příčku vybojovali oceláři Střince v dnešním ranním utkání. Celkově 5 bodů, 1 vítězství, 1 vítězství v prodloužení. A putovní pohár si v letošním ročníku vybojovali Piráti z Chomutova, který byl předán bezprostředně po odehrání jejich utkání. Ještě jednou jim touto cestou srdečně blahopřejeme. Vzhledem k tomu, že pohár je určen pouze pro vítěze, přejdeme nyní k vyhlášení nejúspěšnějších hráčů jednotlivých týmů za celý průběh turnaje. Předávajícím je opět pan Jiří Ryžuk, hlavní trenér mládeže, HC Energie a člen organizačního výboru turnaje. Nejúspěšnějším hráčem týmu HC Lugano, most valuable player from the hockey club Lugano during the whole tournament is goalkeeper number 30, Christoph Dux. Nejúspěšnějším hráčem z týmu energetiků vyhlašuji útočníka číslo 35 Jirku Janatu. Gratulujeme nejlepším hráčům. A rád bych touto cestou poděkoval společnosti Karel Holoubek Koncern, která převzala záštitu nad pořádáním turnaje. Krásný putovní pohár a skleněné památeční puky pro nejlepší hráče vyrobil a věnoval pan Milan Motl, společnost Motl Glass. Věcné ceny hráčům věnovala společnost All Sport, výhradní zástupce sportovních a hokejových potřeb značky Bauer v podobě voucheru na odběr zboží v Hockey Shopu. V neposlední řadě také děkuji vám, věrným fanouškům, kteří jste přišli podpořit naše juniory v tomto letním období. Rozhodčím a všem účastníkům turnaje. Tímto je turnaj ukončený a těším se společně s vámi na příští 3. ročník, který se s největší pravděpodobností uskuteční v podobném termínu. Thank you very much for the team HC Lugano for participation on our tournament, and I wish you good luck and right start in season. Have a safe journey at home. Goodbye. Naschledanou.